Takže čau, já vítám u dalšího lidi a dneska tady máme lidi zase Brava Stars a dneska teda prostě udělali jsme odpoledne tady to, těch 150, já nevím, jak tomu mám říkat, prostě na ty bravely a dal jsem to nakonec na toho Boa, protože za něj hrajou hodně, ale teda dneska, co jsme si připravili, je opening, takový malý opening, protože máme 49 beden. Chtěl jsem 50, ale to už nebudu čekat, takže máme 49 beden a teda já už to nebudu prodlužovat a jdeme otvírat. Tak budeme prostě jenom takhle klikat. Tak uvidíme, kolik mě to opadne. Znači mi nějaký nový bravo padne, protože já chci nějakýho novýho bravela. Jo! Jo! Barley! Jo! Konečně! Ty krásno, tak jdeme otevírat dál. Tak z toho jsem fakt jako nadšenej, protože já jsem Barleyho chtěl tak dlouho a prostě nedostal jsem ho, tak teď jsem ho dostal konečně. Tak ještě toho Ricka, ne? Ještě Ricka by jsem chtěl. Tak. Bum. Tak snad, to dlouho nepotrvá. Ty krása, těch gemů padá hodně. A hodně na tyka, což je docela dobrý. Tyka nemám, mám docela rád, hele. Tak. Ještě 28 beden, to je docela ještě dost. Jo, a už nabárli, jo, a i padají ty prostě power-upy, nebo mám tomu tak říkat, já nevím, jak to úplně přesně jmenuje. Ty kráso, jo. Ale tolik gemů kolik. Já jsem jich měl ze začátku 2, ne? A teď jich mám prostě už 50. No, teď jich mám 57, což je hodně. O, double tokeny, tak to je hodně dobrý. Tak uvidíme, co tady bude dál. Myslím si, že další postava mě už asi nepadne, ale nějaký dobrý power-upy by mě mohly padnout. Tak, jako zatím to je dobrý, protože ten Barley, z toho jsem fakt happy, protože toho Barley jsem chtěl, sice víc jsem chtěl Ricka, ale Barley je taky dobrý. Tak ukáž, co tam ještě bude. Tak a posledních 9 beden, tak to rychle ubilo, i když jsem tady šetřil třeba týden. Tak. Asi mě nová postava už nepadne, ale jsem rád za toho Barleyho. Protože jak říkám, toho jsem taky chtěl, nejvíc jsem chtěl sice toho Ricka, ale ten Barley, nestěžuj se, ten je hodně dobrý. Tak už a poslední bedna. Tak. A už mě nic nepadlo. Takže ale máme ty krastolik upgradeu. Máme novýho Barleyho, toho si hned vyupgradíme. A toho si tak vyzkoušíme. Určitě dynamika si vyupgradíme. Broka, dobře, vyupgradíme taky. Shelly, dobře, ale je to hodně peněz. Nitu určitě, za tu hraju hodně. Pak Tyka, za toho taky hraju hodně. Tak. Koho ještě? Jackie, jo, to, za to taky hraju hodně. A můžeme vlastně ještě toho El Prima. Ne, nemůžu. Ale to je jedno, protože dneska si zkoušíme toho Barleyho. Doufám, že je dobrý, protože já jsem ještě ho neskoušel nikdy. Takže jdeme na to. Podívám se ještě, co je v shopu. No nic moc. Lidi, já jsem měl 1200 těch coinů a teď mám jenom 240. To hodně, jakoby, hodně kleslo. Takže jdeme si vyzkoušet Dua. Ale jako fakt jsem nadšený, protože jako já, mě už dlouho nepadla postava. Sice z 50 BD nebo 49 jsem čekal dvě postavy, ale jo, to není špatný. No
No zase tak dobrý není, hele, ale jo, není špatný vůbec. Tak snad, že mě to s ním půjde. Protože mě Barley vždycky zabíjel, to jste taky mohli vidět na videích, že mě furt zabíjel Barley. Tak. Ty krása, z toho jsem fakt nadšený. Tak El Primo. El Primo. No, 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 no. No, tak jsem umřel, to jsem totálně pokazil. Tak a už jsou showdowny, takže... Takže druhý místo, to není vůbec špatný, nestěžuj si. Nestěžuju si, no. Ale jako ten Barley vůbec není špatný. Ty krásu. Já z toho furt nemůžu, že mě padlo. Ty krásu, to ne. Já se jdu podívat, kolik máme ty procenta na legendu. 0,11, tak to je málo. Ale super rage máme 1,28, takže proč mi nepadl nějaký super rage? Tohle je rage, jestli se nepletu. Jo, ano, je to rage. Já mám všechny rage, já mám El Primato, Barliote, Poká a Rosu. Ale vím, že všechny super rage nemám, ty mám jenom dvě. Ale piku jenom jednu, já nemám ani žádnou legendu. Prostě jako, to je docela smutný, jakože. No a podíváme se, co je super rage. Rico a Daryl, no. A pak, jo, ještě Penny. A pak, epika, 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 mystic, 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 mystic. Tady taky mystic, mystic. A pak jsou tady legendy. Ty krása, a nejvíce těším na toho Spikea. Protože ten je podle mě nejlepší. Dobrý, ale já už to nebudu okecat a teda jdeme na další hru. Protože tentokrát snad vyhrajeme. Nebo tam jsme měli druhý místo a to vůbec není špatný, takže jdeme si teda vyzkoušet další hru. Má nějak malej ten Barley. Co to je toto? Tady má taky někdo Barleyho. Oh, dobrý. Zabilo! Oh, dobrý. Třetí místo už máme zajištěno, ale chceme být první. Alo? Dobrý. Zase jsem umřel a můj týmej to taky nezlal, takže třetí místo. To vůbec není špatný, protože máme plus 4 pohárky, ale prostě... Lidi, omlouvám se, já už to tady říkám po asi po desátý, ale já furt toho nemůžu, že mě prostě padl ten Barley. Já prostě, ty krásu, to ne. Fuj. Tohle video aj bude takový kratší, protože... No, protože tohle kdyby bylo dlouhý, tak to není zas tak dobrý. No, tak dáme poslední hru sola a snad, že vyhrajeme. Tady je hned ten Bull, že snad, že mě hned nezabije. Tak potřebujeme nějakou tu bednu, hele. Tak šup, ještě. Tak, dobrý, jeden power up máme, ale to je málo. Protože on má strašně málo životu. Takže potřebujeme víc power upu. Nebo power cube. Omlám se. Tak bum bum bum, ty umřeš, jaká je jeho ultina, jo toto, tak to je mega dobrý. Jo dobrý, zabil jsem je. Tak ten Barley třeba na sola je hodně dobrý, na dua zas tak až ne, ale na sola jo. Spíš, nebo spíš na sola mě to jde s ním víc. Tak ta umře. No tak ta je mrtvá. No, výhra 10 pohárků. Tak s ním budu teď hrát hodně. Ty krása, ten je fakt dobrý. Tak jo, tak takhle závěrečná hra. Prostě závěrečná... Co? Cože?
Co? Ty kráso, ne! Mě pan Riko! Ty co? Ty kráso! Tak lidi, ale v tom si s tím Rikem si to vyzkoušíme až příště. Takže doufám, že se vám toto epický video bylo. Jestli tak dejte like, jestli tak dislike. A pokud se na tom kanále nový, tak určitě zaneste odběr, like, sdílení a napište hezký komentář. A já se budu těšit u nového videa, takže zatím čau!